Dobrý den, vážené poslankyně, vážení poslanci. Hnutí ANO dnes před sněmovnou předstupuje s návrhem na vyslovení nedůvěry vládě. Ten důvod je prostý. Premiér Fiala a jeho ministři nezvládají řídit naši zemi. Nejenže dopustili jmenování korupčníka do čela zahraniční rozvědky, ale zejména se jim energetická krize absolutně vymkla z rukou. Kvůli naprosté nečinnosti vlády hrozí České republice energetický armagedon, totální zhroucení ekonomiky a rozsáhlé sociální nepokoje. Místo toho, aby si to vláda přiznala, hodila ručník do ringu a podala demisi, vzdala si za rukojmí vlastní občany i české firmy, které do propasti chystá stáhnout sebou. Tady už nejde o výměnu jednoho ministra, ať je to arrogantní pan Síkela, skorumpovaný pan Rakušan, chaotický pan Válek nebo absentující pan Stanjura. Celá vláda v čele se slabým a bezradným premiérem Fialou musí skončit. Je to vláda postavená na lhaní, aroganci, přezíravosti, neschopnosti, organizovaném zločinu a korupci. Jediným hmatatelným výsledkem této vlády je mezinárodní ostuda, organizovaný zločin ve vládě a bezprecedentní pokles životní úrovně napříč celou společností. Rodin s dětmi, samoživitelek, důchodců, studentů, zaměstnanců, živnostníků i podnikatelů. Toto je vláda národní katastrofy. Toto je vláda, která ve svém programovém prohlášení slibovala, že bude vládou změny, změny pro budoucnost. S vaší vládou, pane premiére, naše země nemá žádnou budoucnost. Fialova vláda už napáchala nenapravitelné škody. Selhala na plné čáře, tragicky podcenila celou situaci. Když ještě v březnu, na začátku krize, měla možnost vybrat zatáčku, neudělala na rozdíl od drtivé většiny evropských vlád vůbec nic. Jen seděla, čekala a v klidu pozorovala, jak se roztáčí inflační spirála, jak raketově rostou ceny energií i potravin, jak lidem mizí celoživotní úspory doslova před očima a jak občané chudnou. Kvůli neschopnosti a bezradnosti Fialovy vlády se dneska už nebavíme o tom, jestli se vyhneme nárazu do zdi, ale jak moc tvrdý ten náraz bude. Energetická krize už začíná rozkládat naši společnost. Lidé nezvládají platit za energie, některé firmy a podniky to už zabalili a to nás zima ještě teprve čeká. Už vám, pane premiére, nedůvěřuje 78% lidí. Takže gratuluju, dosáhl jste to na první místo v nedůvěryhodnosti v celé Evropě. Stejně tak jste dokázal, že naši občané při zohlednění kupní síly mají bezkonkurenčně nejdrahší elektřinu Evropské unii. V Praze je elektřina dražší než v Londýně, Kodani nebo Berlíně. Kontrakty na elektřinu jsou teď mnohonásobně dražší. Cena pro nás dokonce začátkem týdne překonala hranici 1000 euro, teda nějakých 25 000 korun za megawatt hodinu. A před rokem to bylo 90, ano, 90 euro. Podobné je to u zemního plynu, jehož cena před pár dny dosáhla historických maxim kolem 346 euro za megawatt. Před rokem to bylo 30. Jsme průmyslová země a ty firmy to neutáhnou. Nevěří vám, pane premiére, 97% podnikatelské veřejnosti. Jestli začnou ve velkém bankrotovat firmy, lidé ztratí práci, tak se spustí dominový efekt, na jehož konci bude hluboká hospodářská recese, jakou nikdo z nás nepamatuje. Poslední ani nebude muset zhasínat, protože už dávno nebude čím svítit. Česká republika čelí bezprecedentní krizi. Vláda má necelý měsíc na to, aby se důkladně připravila na zimu. Ale co dělala ta vláda doposud? Přestaňte už konečně vysílat signály, debatovat a schůzovat. A začněte konečně něco dělat. Včera už bylo pozdě. Na poplach dnes bijí všichni.
občané, živnostníci, malé i velké firmy, průmysl, železnice, nemocnice, školy, sociální služby, samospráva, dokonce i vaši vlastní hejtmani vás naléhavě žádají, abyste přestali sedět s rukama v klíně a konečně začali lidem a firmám efektivně pomáhat. Přesně, co vám jako opozice říkáme už od března, nebo dokonce dřív, včetně všech možných variant pomoci. Samozřejmě bez jakékoliv vaší odezvy. Vyjeďte ze svých malostranských paláců mezi lidi. Poslechněte si na náměstích, co je trápí, čeho se bojí a co řeší. Poslechněte si ty příběhy matek samoživitelek, které se rozhodují mezi tím, jestli koupí dětem svačinu nebo zaplatí nájem. Poslechněte ty seniory, kteří celý život tvrdě dřeli, jak jim ani jejich celá penze nestačí na zaplacení záloh na energie. Poslechněte si podnikatele, kteří házejí ručník do ringu, protože tu vaši drahotu už neutáhnou. Antibabiš složenky nezaplatí, jak říká paní Schillerová. Kdybyste projeli republiku křížem krážem jako já, 205 zastávek, moc dobře byste věděli, s čím se lidé potýkají. O co víc se bojíte vytáhnout paty z Prahy, o to víc dovedete rozdávat knížecí rady, jak mají lidé přečkat zimu. Zvlášť tom vyniká paní Pekarová, která má za to, že vláda tu není od toho, aby občanům pomáhala. Paní předsedkyně sněmovny radí lidem si pořídit svetr a když jim bude zima, tak si navléci svetry dva. Předseda Senátu Vystrčil z ODS zase lidem vzkazuje, že vyšší zálohy na energii mají zvládnout sami. Ministr financí Stanjura lidem radí si stáhnout topení, ministr průmyslu plánuje nařídit topit obývácích na 18 stupňů, ano, zastropovat na 18 stupňů, to běhá po sítích, ne zastropovat cenu energie, zastropovat na 18 stupňů. Vy si nevidíte ani na špičku nosu. Místo těch vašich nevyžádaných rad byste všichni měli poslechnout to, co říká ministr spravedlnosti Blažek. Ten si snad jako jediný člen této neschopné a bezradné vlády uvědomuje vážnost situace. Je 11:05. Začněte už konečně něco reálně dělat. Krize se sama od sebe nevyřeší a sám o tom něco vím. Ale to vyžaduje práci, tah na branku, rozhodování, řízení. To jsou všechno pojmy, které neznáte. A tato vláda, která kvůli prodlouženému víkendu dělá jen od čtvrtku, teda od úterý do čtvrtku, to nemáte v genech. Když je krize, pane premiére, neexistuje dovolená na chorvatské riviéře, pane premiére. Když je krize, tak se sedí v Praze a maká od rána do noci a klidně i přes noc. Tak, jak jsme to dělali my přes covid. Vláda zasedá i několikrát za den, létá do zahraničí a jedná s evropskými lídry. Neexistují ani víkendy, natož prodloužené víkendy nebo dovolené. Ale pan premiér a jeho ministři mají vlastní zemi na háku, protože jediné, co je zajímá, je co nejdéle se udržet u koryt. Vždyť za 9 měsíců jste střízlivým odhadem ze svého programového prohlášení splnili asi tak 3% bodů. 3%. Kam se podělí vaše sliby? Kde je snížení DPH? Kde je snížení DPH u výstavby či rekonstrukcí bytu a domů? Snížení sociálního pojištění jste slibovali, 2%. 10 000 postavených bytů. No pan Bartoš schánil na inzerát někoho, kdo mu poradí s byty. Neuvěřitelné. Automatická valorizace minimální mzdy. Důchodová reforma. Navýšení rozpočtového určení daní pro kraje. Kde to je? Svoji neschopnost a nečinnost se snažíte maskovat vymlouvání se samozřejmě na Babiše a předchozí vládu. 3/4 roku po volbách je to ale už všem lidem pro smích. Dnešní katastrofální situace je výsledkem vašeho vládnutí. Vždyť kvůli vám zdražuje i pivo. Ano, ten plzeňský prazdroj, který jste zašantročili v rámci IPB, české pivo, krádež za bílého dne, 24 miliard tehda pryč a teďka 100 miliard. Tak i to pivo, které je dneska japonské, patří japonské firmy, zdražuje. A paní Pekarová by chtěla privatizovat Budvar, výborně.
Takže o co méně pracujete, o to vytrvaleji lžete. Lhali jste, že vyřešíte zadlužování. Lhali jste, že nebudete zvyšovat daně. Lhali jste, že zarazíte inflaci. Lhali jste, že nenecháte firmy padnout. Lhali jste, že vyřešíte energetickou krizi. Lhali jste, že plynu bude dost. To není o těch zásobnících. To je o tom, že Evropa má dneska na zásobách jenom 21% své celoroční spotřeby plynu. A lhali jste, že vyřešíte emisní povolenky. Lhali jste, že naši zemi vyvedete z krize. A taky jste lhali o tom, že přinesete hodnoty a novou politickou kulturu. Na nečinnosti lhaní jste si postavili celou svoji politickou kariéru. Neustále lžete lidem do očí. Lžete jim ráno, v poledne, večer. A teď se podívejme na ty rezorty. Zahraniční a evropská politika. Já myslím, že nemá smysl se zabývat panem Lipavským a panem Šalamounem, který jsou absolutně irrelevantní. Obrátím se teda na pana premiéra. Zaprvé, proč vůbec si vzal pana Beka? Na co ho potřebuje? Já vím, že jste, pane premiére, nespěchal na tu Evropskou radu, kde jsem já byl. Ještě 13. prosince jsme jednali V4, kterou vy jste rozbili, v Budapešti s Macronem. A 16. prosince jsem byl a já jsem myslel, že už tam budete spěchat, jak já jsem spěchal. 13. prosince 2017 vznikla naše vláda a 14. ráno jsem letěl na místo, které je nejdůležitější pro Českou republiku v rámci Evropy. Místo, kde máte bojovat za české zájmy. Ale vy jste nespěchal. Byl tady pan Scholz, který nám říká, že bychom asi měli uvažovat o ztrátě jednomyslnosti, za co bojuje Bartoš a paní Pekarová. Neuvěřitelné, neuvěřitelné. A já jsem 16. prosince na Evropské radě, ověřte si to, říkal panu Scholzovi, proč, pane nový kancléři, blokujete a jste proti českému jádru. Samozřejmě vedle seděl rakouský premiér, kterému jsem to taky vysvětlil. Proč 16. prosince? Ano, za zavřenými dveřma, tam sede natvrdo. Kolik nocí jsme tam strávili? A kdo tady vlastně se podílel i na tom, že ty šílení fanatici z Evropského parlamentu přišli s Green Dealem a Německo řeklo, že bude tsunami. Japonska zavřeli jádro, zavřeli uhlí. Uhlí nad zlato dneska. Uhlí nad zlato. Takže já jsem tam vystupoval. Vy jste nespěchal, pane premiére. Vy jste nespěchal a vy jste neměl nikoho jmenovat. To je vaše role. A já se ptám, co jste vlastně dělal před tím předsednictvím. Macron vám dvakrát nabízel schůzku, vy jste neměl čas. Vy jste spěchal sem do sněmovny, to bylo pátek ráno, V4 ani nezasedla. A tady jste ani nebyl, ani jste tady neseděl. Vždyť my bychom byli radši, kdybyste bojoval za české zájmy v Evropě. Nikým to nekoordinujete, do parlamentu jste nelobovali. Takže jaký je ten výsledek? A vy máte obrovskou výhodu. Obrovskou výhodu máte předsednictví. Měl jste obletět celou Evropu, já bych ji obletěl tím Airbusem. Každý den aspoň 3 premiéři a s každým mluvil. I o těch emisních povolenkách. A k tomu se dostanu. A místo toho jste řešil Ukrajinu. Já chápu, že Ukrajina je důležitá, ale tady jsme v České republice. A tady je ohrožení života našich občanů. Takže vy jste převzali předsednictví, které my jsme připravili. 3 roky jsme ho připravovali. Máte krásnou zahradu, se tam půjdu podívat jednou v sobotu. Budete mít nový terminál. To je taky naše dílo. A ty provládní média, které vám vyhrály ty volby, proč nedokončíte pro ně ten projekt, aby měli hezký prostor na otázky, které na začátku jste ani nechtěli odpovídat. To je taky náš projekt. Je tam nová kantýna. Ano, Tünde všechno organizovala. A já jsem rád, že jste nám aspoň poděkoval. To si samozřejmě toho nesmírně vážím. Kdybych byl na vašem místě, tak už v březnu bych obletěl celou Evropu. Vždyť vy sedíte vedle toho Macrona. Tady je Emmanuel Macron. Nejlepší lídr Evropy. Stále pracuje. Mluví k věci. Tady chodila ta Angela. Vždy jsem strčila tu hlavu. Se poradili a potom šla kolem stolu. To Scholz nedělá.
To je nejdůležitější místo. Tam blokujete. Tam jsme zastavili ilegální migraci, kterou teďka máme v Zlínském kraji a Rakušan samozřejmě má do svých problémů, aby to vůbec řešil. Tam jsme prosadili taxonomii, tam jsme seděli 4 noci a 5 dní a jsem vybojoval 42 miliard navíc. Ale vy jste se na to vykašlal. A tam jste měl, a teďka máte obrovskou výhodu. Je neuvěřitelné, že polský premiér, co je země, která má 40 milionů obyvatel, konečně místo vás mluví o emisních povolenkách a úřednice Ursula von der Leyen, kterou mám rád, to je fajn paní, to normálně zabije. Vždy to jsou úředníci. Vždycky jsme říkali, že Evropská rada má řídit Evropu. Evropská rada. 27 prezidentů a premiérů. Tam sedíte. Tady máte Magdalenu. Sociální demokratka, Švédka. Když jsem se jí ptal, kolik má Sharia Center ve Švédsku, jak to tam vypadá s migrací, taky se už probudili teďka. Tam jste měl být, tam jste měl obletět celou Evropu. Teďka přicházíte s nějakým celoevropským řešením, teďka? Teďka v září? Neuvěřitelný. Takže vy jste šéf Evropy. A já nemám pocit, že byste něco řešil. A taky se ptám, proč nikdo nemluví v té Evropě o míru? Máme mít stále válku. Neslyšel jsem to slovo. Asi lidi by si přáli, aby jsme měli mír. Ale zatím to tak bohužel nevypadá. Takže zkrátka na tu roli, kterou jste si tam vytvořil pana nového ministra. Zbavili jste se lidí jen tak, jenom proto, že to byli dobrý úředníci, kteří tam byli i přede mnou. Jo, stále vykládáte o nějaké agrofertizaci, ale k tomu se ještě dostanu. A ty, kteří to připravovali, tak 3 roky jsme dělali to předsednictví a dobře jsme ho připravili, tak samozřejmě jsou pryč, protože měli tu smůlu, že dělali s Babišem. Takže co ten Green Deal? Já bych byl strašně rád, kdyby pan europoslanec Vondra už přestal hát o Green Dealu. Žádný Green Deal jsme nepodepsali a já jsem byl s Moravěckým, který máte tak skvělé vztahy a co rezultovalo do toho blbého kontraktu s Turovem, kde vlastně nám berou stále tu vodu, tak já jsem domluvil a prosadil, že závazek snížení emisí je průměr všech členských zemí, 55%. Takže Mette Frederiksen, která je premiérka Dánska, má 70%, protože se jí točí vrtule stále na moři. No a my se dostaneme někde na 40, 42. Ale dnes už, potom, co začala válka, je celý Green Deal na nic. Green Deal zabije Evropu. A ještě vy pokračujete, že ukončíme uhlí? Vždyť uhlí je nad zlato. Uhlí je nad zlato. Já jsem ho ani nesehnal, když jsem točil Čau lidi. To jenom dřevo jsem měl, krb a svetr, paní Pekarové. Uhlí není. OKD má taky 5 miliard na účtě a může těžit 6 milionů uhlí. Takže s tím Green Dealem, když jste tam poslal paní Hubáčkovou, tak ona vlastně podrazila vlastní zemi, protože kývla na zákaz spalovacích motorů v roce 2035. A podpořila emisní povolenky pro budovy, čímž lidem a firmám zdraží teplo a i v dnešní situaci zcela vážně prosazuje odklon od uhlí v roce 2033. Takže pane premiére, vy vůbec neřešíte energetickou krizi. Teď, půl roku poté, co ostatní členské země dávno provedli ochrana opatření svých ekonomik a kdy cena elektřiny šplhá do astronomických výšin, začínáte volat po celoevropském řešení. Ale to je naivní, to je naivní. Váš ministr Kupka říká, že nejdřív budete zkoušet Evropu a proč to tak trvá? Prostě už nezvolá mimořádnou Evropskou radu. Proč energetická rada bude až 9. září? Proč tam nevystupuje pan Sikela proti emisním povolenkám? Proč nezrušíte tu směrnici? 100 euro, ano, polský premiér to dělá za vás, ale vy jste mě kritizoval, vy jste říkal, že to budete dělat. Neděláte to, nemluvíte tam. Vy jste po Ukrajině tady říkal, bude totálně embargo na ruskou ropu. No a potom zrazu jste řekl, že chcete výjimku. No a kdo ji získal tu výjimku? No Viktor Orbán, vy ne.
Vy tam sedíte a nic neříkáte. Takže energetika, elektřina, vy jste měl něco udělat pro lidi už před půl rokem. Takže tak to vypadá. A když už teda jste rozbili tu V4 a V4 měla obrovský vliv. Když se stala Ursula von der Leyen, předsedkyně Evropské komise, letěla do Paříže samozřejmě nejdřív a potom letěla do Varšavy. V4 prosadila strašně moc věcí. Strašně moc věcí. Ale vám samozřejmě kolegové Pekarová, která řekla, že Maďaři nemají volit Orbána a pan Bartoš vám zakázali se stýkat s Maďarskem. Tak proč pan Stanjura teďka byl na návštěvě u ministra financí Vargy a ptal se ho, jak teda má navyšovat ty daně a jak to teda publikum přijme a jaký je ten marketing. Takže v té zahraniční politice V4 je pryč, výsledky nejsou žádné, takže co budeme dělat? To ono to tak vypadá, že od příštího ledna budeme tady jezdit na konských povozech. Pokud byste to myslel celoevropským řešením vážně, tak byste něco udělal s těmi emisními povolenkami. A vy jste mě stále kritizoval, vy jste stále ještě v předvolební debatě jste na mě útočil, že co jsem já vlastně udělal. Jo? A já se ptám, co jste udělal vy? Já jsem psal 3 dopisy. Jsem psal 3 dopisy, 4x jsem tam vystoupil, získal jsem Portugalsko, Španělsko na mou stranu i řeckého premiéra. A vy jste říkal co, pane premiére? Vy jste říkal 22.9. před volbami, myslím si, že příští vláda se musí soustředit na ceny emisních povolenek, neboť za tunu CO2 se nyní platí nějakých 59 euro, přičem v lednu to byla povolena, polovina. Potom jste říkal 3.10., jo, že jsem já nic neudělal a že třeba začít o cenách energii jednat a co budeme dělat na evropské úrovni. Jestli tam prostě český premiér nejedná o emisních povolenkách, trhu s nimi způsobem, jak se řeší, nedá se dělat nic jiného, že se zvedají ceny energii. To všechno jste říkal. A co se stalo po volbách? Když jste stal premiérem? No nic, nic. Teďka mluví o tom Polák, vy o tom nemluvíte, pan ministr Síkela taky o tom nemluví. Ano, vy můžete dneska argumentovat, že kolik stojí elektřina, ano, kolik stojí. No, tak nevím, 600 stojí, 600. Ale měl byste argumentovat hlavně tím, že za kolik vyrábí například ČES v jaderných elektrárnách elektřinu, jádro. Temely na Dukovany jsou odepsané. Kolik má náklady? 20, 30 euro? Všichni se topí v miliardách, desítkách miliard zisku. A vy? Nic. Nic se neděje. Ano, takže ano, měl jste okamžitě. A proč jste neusadil Uršulu? Já vím, že Evropská komise má ty peníze, jo? A že je to všechno na ruby. Že by Evropská rada měla řídit Evropskou komisi. Ale paní Uršula řekla, Moravěcky, máš smůlu. Tak zvolejte tu radu. Trvejte na tom, aby zrušili tu směrnici. Ano, je to 100 euro, možná se to zdá být málo, ale je to strašně moc. Je to strašně moc a to vaše pokrytectví, jak jste mě kritizoval a teďka neděláte nic. Já jsem něco udělal, ano, je to těžké, já to chápu, že je to těžké. Ano, tady, paní Uršula. Polsko navrhlo kvůli cenám energii konec emisních povolenek. Lejnová to odmítla. Ano, Lejnová zdržovala taxonomii od dubna. Stále jsme ji žádali, aby konečně něco udělala. Ano, bohužel to tak je, jak funguje Evropa. Komise, tam má prachy, ano. Oni často určují a říkají, kdo je dobrý v Evropě. A co to Polsko? Paní Jourová, rule of law, LGBT, potraty, všechno špatně, ne? A teďka zvedli tu vlajku proti Rusku a je to v pohodě. To je Evropa. To jsou úředníci. Úředníci nikom nevelení. My jsme poslali Jourovou do Evropy. Premiéři a prezidenti Evropy mají rozhodovat. A ne, že tady si paní Uršula namaže polského premiéra na chleba. Nazdar, odchod, ano. A víte proč? Když jsme hráli Game of Thrones, celé noci,
to byl boj o fleky. Sushi deal, dohoda z Osaky, že Timmermans bude předsedou. Tak V4 získala další země, aby zkrátka ten šílenec Timmermans tam nebyl. No je tam Uršula, ale ta asi políbila prsten tým zeleným fanatikům v Evropském parlamentu. A ty se stále neprobudili. Kde je ta Greta? Proč nekřičí ta Greta? No protože řeší Izrael. Globální vlivy. Globální vlivy. Jo, takže, pane premiére, prosím vás, vy jste nejdůležitější člověk, který může bojovat za české zájmy. A teďka tam máte tu Evropu. Tak já doufám, že konečně začnete být aktivní. Protože doposud to nefunguje. No a já vím, že vy jste, vystupujete velice uváženě a byl tady pan Scholz, jo, samý úsměv, Olaf sem, Olaf tam, jo. A pan Scholz chce nám vzít to právo blokovat, prosazovat české zájmy. Ano, za tými dveřmi jsem zažil lecos, kdy jeden premiér řval na jedného jiného prezidenta, nikdy jsme vás neměli vzít do EU. A ten říká, co na mě řveš, když dostávat 5 miliard euro dividendy tvoji investoři. Ano, tam se to hraje. Tam se bojuje za české zájmy. A vy jste si vzal nějakého ministra na to, nevím proč teda. No takže Olaf nám tady řekl, že musíme skončit s tím, že bychom měli debatovat o jednomyslném hlasování. Ano, takže já nevím, jestli Německo ještě stále bude pokračovat s tím zeleným a genderovým fanatismem. A jestli se zavřou všechny jaderné elektrárny a bude povinné migrační kvóty a společné záchody pro 70 pohlaví, nebo kolik jich je, to by byla ztráta veškeré suverenity České republiky. A já doufám, pane premiére, a prosím vás o to, abyste to nedopustil, abyste nepodlehl tady kolegům z TOP 09 a Pirátů. Vždyť pan Bartoš už chodil po Evropě jako příští premiér, byl v Evropském parlamentu, tam se vyfotil a řekl, že v podstatě to nevadí, že nech o nás rozhoduje někdo jiný. No, takže já pevně doufám, že to předsednictví ještě uchopíte, že nebudete jenom B-tým Poláků a že to dobře dopadne, ale máte zpoždění. Máte zpoždění a samozřejmě ta vaše pověst teďka je fakt o ničem. Ano, my jsme řekli, že nebudeme zkoušet vyvolat hlasování o nedůvěře vládě, ano, kvůli předsednictví, ale potom, co vy jste předvedli, nebo nepředvedli, předvedli v organizované zločinu a nepředvedli v pomoci lidem s energií, tak jsme to museli udělat a já myslím, že kdyby, jakože se to nestane dneska, se to stalo, tak Brusel s tím nemá žádný problém. No a potom tady máme to hlavní, co trápí lidi. Víte, co se dneska děje, pane premiére? A bylo by dobré, kdybyste oslovil ERÚ nebo pan minister. Víte, co dělají ty dodavatelé energie teďka? Oni dělají to, že říkají lidem, nechte si ty zálohy, my vám je podržíme, ale pojďte na spotovou cenu. Spotovou cenu. A někteří lidi tomu věří. Normálně je to podvod. Protože samozřejmě, kolik je spotová cena dneska? 600? A kdyby tohle nastalo, tak to bude totální katastrofa pro ty rodiny. Místo 10 tisíc korun budou platit stovky tisíc. Úplný armagedon. Takže to se děje, no a samozřejmě v energetice ministerstvo průmyslu naprostý chaos v komunikaci. Přezíravost, nafoukanost, aroganci zosobněné panem bankéřem Síkelou. Ale on je arogantní na těch radách. I na té radě je arogantní. Ne, on to má v sobě zkrátka. A je skvělé to video, že jsme se dozvěděli, teda, že když nebude plyn, tak vlastně německý průmysl nebude vyrábět a budou vyrábět české firmy. Tak to jsem se fakt Já myslím, že se na tom baví všichni. Pan Síkela je hrobař českého hospodářství. Prosím vás, odvolejte ho ještě dneska večer. Je to peklo. Od února slibuje řešení energetické situace.
A jediné, co představil, je úsporný tarif, který mu na hlavu hodili vlastní hejtmani. Celou dobu říkáme, aby vláda odpustila lidem a firmám poplatky za obnovitelné zdroje. Celou dobu to odmítáte a teď, když už je pozdě a nebude to mít kýžený efekt, tak to pan Síkela navrhne. No prostě chaos nad chaos. Stejně jako teď se chystáte zastropovat ceny elektřiny, co vám říkáme už nejméně půl roku. A já jsem přesvědčen, že se tomu nevyhnete. Jinak nevím, co se stane v naší zemi. Neexistuje jiná možnost, stejně jako u těch obnovitelných zdrojů. Těch vašich pofidérních pár tisíc pro domácnost problém neřeší, ten doplatek na bydlení a 14 nějakých papírů. Takže k čemu budou lidem 4 tisíce, když budou možná platit za energie desítky tisíc nebo stovky tisíc? Ceny elektřiny zastropovala spousta zemí. Udělali to Maďaři, Francouzi, Portugalci, Španělé nebo Slováci. Portugalci a Španělé zastropovali ceny na 40 eurech za megawatt. Slováci 61,20. A víte, kdy to udělali? Na Slovensku. To udělali po dohodě se soukromými akcionáři a státem 16. února 2022. A vy dneska nemáte vůbec jasno a pan Kupka říká, no zkusíme to v Evropě, no tam si musí všichni smát, protože všichni vědí, že jsou tam pro svoje občany. Já si pamatuju na tu solidaritu, když nebyly vakcíny a já jsem bojoval se Sebastianem Kurcem, aby vakcíny byly počtu obyvatel a bylo portugalské předsednictví. No Angela nás popravila, Kurce, v rámci EPP, nedostali jsme vakcíny, takže solidarita má taky nějaké hranice a limity, jo? Já se na to zvědám, když nebude plyn, co, jak nám teda ty Němci to pustí, no tak to je jako samozřejmě výsměch. Takže já se ptám, proč jste nezastropoval elektřinu v únoru jak Slováci? Proč? Slováci mají od 1. ledna, je potřeba říct. Proč od 1. ledna 23? No protože tam byly nějaké smlouvy. Víte, jaké jsou výrobní náklady dneska? Jsem to říkal, ten ČES. 20-30 euro. A uhlí? Někde 120. No, a kdybyste zrušil ty emisní povolenky, no tak já chápu, že ty výrobci elektřiny teďka chtějí vydělávat desítky miliard. Desítky. Někteří vydělají tento rok víc, než možná za celou historii. Jo? Ale vy jste tady pro lidi. A vy máte hlavní firmu, ČES. A co jste v ní udělal? No údajně jste se domluvili jenom na 9 zástupcích dozorčí radě. Piráti tam cpou nějakého psychopata, potom slyšíme, nebudu říkat jeho jméno, a potom slyšíme, jak se tam všichni cpou, tak jsem měl zvolat mimořádnou valnou hromadu, vzít si mimořádnou dividendu, když teda pan ministr financí stále říká, že nemá peníze. A hlavně jste měl ČES stáhnout z burzy. Já vím, že budete argumentovat minoritními akcionáři. Já vím, jasně. Ale to je jedno. Měli jste vyhlásit okamžitě nouzový stav. Udělat licence na vývoz elektřiny. Vždyť, když Rakušané na mě útočili, tak jsem řekl, my když přestaneme dodávat jádro do Rakouska, tak si ve Vídni neuvaříte ani Meinl kafe. Žádné kafe nebude, který nechtějí jádro. A vyvážíme. Němec, když netočí vrtule, tak odkud má proud? No od nás. Vždyť nemá ani to vedení. Kdyby ČEPS netransportoval elektřinu do Bavorska, no tak taky mají problém. Takže jste měli zastropovat, jak Slováci, ano, bojovat za ty emisní povolenky, aby se zrušili, ano, a to jste měli udělat, takže jste neudělali nic. A teďka já nechápu, když to Slováci udělali, vy se nebavíte, ta V4, já chápu, že teďka Orbán je nenáviděný, ale když jste mohl zavolat aspoň tomu Hegerovi a se ho zeptat, jak to tam mají, nebo tam mohl jít pan Síkela. Ne, takže dividendu jste si nevzali a místo toho, abyste si vzali tu dividendu, tak jste půjčili ČEZu, alebo údajně chcete půjčit 75 miliard. A proč? No protože ten systém Lipské burzy je úplně, každé burzy je šílený.
Takže když on prodá za 200 a na burze je 600, tak musí to cashově dokrýt. A proto všichni potřebují desítky miliard. A proč to děláte? Stáhněte to z burzy, zvolejte valnou hromadu, vyplaťte si dividendu, zastropujte to, zakažte vývoz. Jenom na licence. Ne? Je to jednoduché. Manažerské rozhodnutí. ČEZ má za první pololetí čistý zisk 33,6 miliardy. Provozní zisk byl 59. Podle mě bude mít stovku, možná ještě víc. A sedí na 150 miliardách nerozděleného zisku. Topí se v penězích. A vy mu půjčujete peníze. Já nechápu, na co čekáte. Vy tam máte 70%, tak dupněte nohou a proti 30 menšinovým akcionářům, který samozřejmě jsou tam. Nikdy jste to neměli privatizovat, vážená ODS. Nikdy to nemělo jít do kuponky. Vy stále mluvíte o tom, jak jsme závislí na energii. Ano, samozřejmě. A k plynu se ještě dostanu. To je fakt jako nehorázné, jak vy lžete o tom plynovodu z Polska. Takže prosím vás, ČES, jo, action. Můžete zvolat mimořádnou valnou hromadu. Česká republika je energetická soběstačná. A víte, proč je tak drahá ta burza? Ano, je správně, když říkáte, že to je potřeba odpojit. Protože jádro, náklad na výrobu, řekněme 30 euro, uhlí 100, 120 a plyn 600 euro. A proto je tam 600 euro. Protože někdo, někde v Evropě vyrábí z plynu, z toho putinovského plynu, proti kterému jste chtěli bojovat. Ne? Tak to říkáte stále. Takže situace plynu je tragická. Nikdo pořádně neví, jestli plyn bude nebo nebude. Premiér říká, že ano. Dva týdny potom pan ministr Sikela to pochybuje. Pan Sikela říká, že kvůli průmyslu případně omezí teplo pro domácnosti. Pan premiér to na druhý den zase dementuje. To je zřejmě ta pověstná vládní strategická komunikace. Takže tam máte toho člověka, od toho lobbystu, od toho pražského advokáta, který byl loutkovodičem Sobotky, který pomáhal zprivatizovat za nic OKD a vytunelovat 130 miliard. Tam ho máte, ten projekt, který skončil. No a dneska vám řídí ministerstvo průmyslu, i ta paní novinářka, na úřadě vlády máte tu strukturu, ne? Takže já to nechápu. Jako máte tu strategickou komunikaci? Nebo je to na to, aby ten pán říkal, tenhle web může, tenhle web nemůže. No a jak je to s tou naplneností těch zásobníků? No ano, 80% v EU nebo v Česku. Ale to pokryje jenom 21% spotřeby a v Čechách 39%. Ano, takže pokud vy říkáte, že vy vlastně tím lidem říkáte, no my máme na 80% ty zásobníky, takže vlastně se jim snažíte namluvit, že je jako 80% potřeby. A to není pravda. To není pravda. Nikdy jste neměli v rámci oposmlouvy privatizovat státní podnik Transgas. A řekněte Vondrovi, nech už přestane lhát o tom norském plynu. Já myslím, že i malé dítě pochopí, že v roce 1997, kdy státní podnik Transgas udělal kontrakt na norský plyn na 20 let, tak když ho Zemanová vláda prodala v roku 2002 nebo kdy, no tak samozřejmě ten kontrakt odešel s tou firmou, s RWE. Ale vy budete stále opakovat, že my jsme někde selhali. Ne, my jsme neselhali. Vy jste selhali. Vy jste selhali od revoluce. Kdybyste nebyli všechno rozvrátili, privatizovali, tak nikdy bych nebyl založil hnutí ANO. Kdybyste byli fungovali prospěch lidí. Takže při plné kapacitě zásobníků, které patří RWE a nevím komu ještě, tak vám budou scházet 3/5 spotřeby. A to není můj výmysl, ale údaje organizace Gas Infrastructure Europe. No a o ty perle pana Sikely, to jsem mluvil, jo, že když nebude dost plynu pro domácnosti, tak Německo zastaví čas svého průmyslu a plyn nám pošle. To je peklo tohle. Já to fakt nechápu, jak toto může někdo říct. To je fakt neuvěřitelné. No, takže ano, a my jsme zažili tu solidaritu. Jo, když jsem prosil, telefonoval všude, aby nám dali FFP3 a Trumpův koktejl v rámci covidu. Jo, bylo to těžké. Ano, pomohli nám.
pomohli nám. V4 nám dala různé pomůcky a zdarma, i vakcíny jsme bojovali. To byla solidarita. Takže pokud si myslíte, že nějaký stát nechá kleknout vlastně ekonomiku, protože bude pomáhat České republice, no tak já vás ubezpečuju, že všichni premiéři a prezidenti každého státu budou bojovat za vlastní zemi a za vlastní občany. No a finance, o tom nebudu mluvit dlouho, tady je paní Schillerová, vy máte program prohlášení vlády, chceme stát, který nežije na dluh. No, jaká je realita? Samozřejmě, budete stále omílat a říkat lidem, že my jsme něco zadlužili. Ne. Dluh koncem roku 2021 vůči HDP byl nižší než v roce 2013, kdy jste končili. Sice tam byla úřednická, ale v tom roku jste končili. Takže peněz máme dost. Přestaňte už konečně lhát tým lidem, že nejsou peníze. My jsme vám vybojovali 1 000 miliard evropských fondů, 50 miliard pro zdravotnictví, 15 miliard pro národní boj proti rakovině. A 1 000 miliard modernizačního fondu, vždy tam máte peníze, tak s nimi něco udělejte už konečně, ale měli byste se taky starat o čerpání evropských fondů, jak se čerpá. Když jsme začali 2014, tak to období před námi, které dohadoval ještě Nečas, ano, tak se ani nečerpalo. Si pamatuju, v roce 2016, když byl deadline na čerpání, tak jsme čerpali v prosinci na dopravní infrastrukturu asi 30 miliard. A Ťokovi jsem dal nůž na krk a řekl jsem, otevřeš tu D8, tak ji otevřel v prosinci 2016. Trvalo to 32 let, než jsme ji postavili. My jsme vám prosadili do zdravotnictví React-EU 20,5 miliardy a jakože jsme bojovali. Maláčová nechtěla 3 miliardy na domovy seniorů. Ano, to je taky potřebné, ale chtěla 10, 15. Dali jsme na zdravotnictví. Tak já pevně doufám, že do roku 2023 to vyčerpáte. Dostali všichni. I taková malá nemocnice jako Nymburk. Má 150 mega. My jsme chtěli to nejlepší pro české zdravotnictví. A vy jste to zazdili. 14 miliard jste dali a vykládáte, že vlastně to nikdo nepotřebuje. To je fakt neuvěřitelné. Takže státní dluh budete mít stále deficit 330, 270 a tak dále, takže to bude 1080 miliard za 4 roky vaší vlády. Paní Schillerová měla konsolidační plán do roku 2025, takže skončíte na astronomických 3680. No, takže to je o polovinu víc, než my jsme končili v roce 2021. A za nás, těch 800 miliard, všichni věděli, kam to jde. Ano. Tam v Třeboni, když zástupci Pirátů nás tam téměř mlátili, tak tam nám měli vyrolovat červený koberec. Kdo zachránil české lázeňství? My. Dávali jsme peníze na lůžko a pro zaměstnance. Živnostníci všichni dostali. Já doufám, že paní Schillerová o tom bude mluvit. My jsme jim dali peníze, oni to dobře vědí. A úspory obyvatelstva stouply o 550 miliard. A to je ta inflace? Vždyť ta další vaše megalež je, že my jsme způsobili inflaci 5,3% v prosinci. Já na těch náměstích říkám, takže vážení spoluobčané, pan premiér Fiala a jeho vláda říká, že jste způsobili inflaci, protože tady, v tomhle obchodě, vy jste všichni 14 dní nejedli, je tam jeden rohlík za 2 pade a teďka všichni tam běží a někdo koupí za 200 korun. Ne? To je blbost, ne? Vždyť to tak není přece. My jsme dali lidem peníze, inflace byla nízká a vy máte 3x vyšší, ale já neříkám, že za to můžete. Já říkám, že pan Stanjura skasíroval 90 miliard a má to vrátit lidem a celoročně bude mít 140 miliard, nebo nevím kolik. Ano, lidi to zaplatili. I takový zadlužení, jak jsou Italové, nevím kolik mají dluh, 140, to vrací 14,5 miliard euro. Vrací lidem. Vy to neděláte. Proč to neděláte? Vy nemáte rádi lidi? Já vím, že nemáte rádi důchodce. Jo? Teďka mi pan Jurečka psal, že mi děkuje za moji práci jako důchodci. Mi navýšil tam a super. Já nevím, jestli to teda, nevím, kolik stojí ten papír, ale jestli to náhodou není kampaň před komunálními volbami. A když jsem dělal tenhle prospekt a pan ministr Válek říká, že jak rozumí ty rakovině, no já samozřejmě nerozumím, ale tady je 20 renomovaných
onkologů a dneska bohužel zemře v Čechách 75 lidí na rakovinu a 200 onemocnění. Tak tady křičel Jurečka, to je kampaň, kampaň, jo, tak. Tak a úřad to zkontroloval, není. Takže pan Jurečka říká, že všechno vyřídil. Ne, ze zákona důchodci dostávají peníze. A kdyby to bylo na vás, tak jim nedáte nic. Jurečka se chlubí i těch 500 korun. A kdo to prosadil tady? My jsme to prosadili z ČSSD. Jo? Takže ta typická črta vaší vládě, že buď lžete, nebo prodáváte naši práci. A k tomu se ještě dostanu. No takže ten dluh nedaří se. A my nevíme, kam pan Stanjura dal ty peníze. A vzpomeňte si 2018, my jsme měli deficit jenom 3 miliardy, 2019 29 miliard. Ano, a ten covid jsme dali lidem. Dali lidem. A vy lidem nechcete dát peníze. Jo, když hořelo České Švýcarsko, tak jste tam šel v úterý. Ano, a těm hasičům jste vzali miliardu. My jsme jim dávali peníze. Hasiči je jedna z nejdůležitějších profesí. Ano, takže tak to je. No, a potom jsme se dozvěděli, že někdo nezapomněl dát do církevních restitucí inflační doložku. Takže těch 167 miliard, do které jsme přišli, a tady paní předsedkyně Němcová podivně nechala hlasovat a nedala hlas jedné straně, tak se to povedlo, ten Kalouskov kšeft, 167 miliard. No a teďka 7,5 miliardy, vážení občané, zaplatíme za to, že někdo má inflační doložku. No a proč to nemají zaměstnanci? Proč to má jenom úředníci v Bruselu? Ty tam mají inflační doložku. A chvála Bohu, to mají naši důchodci. No, tak jsem zvědav, jak na to budou peníze. A když jste byli jako opozice ve sněmovně, tak se stále křičeli, jak málo lidem a firmám pomáháme. Že máme dát víc peněz a i tak jsme z pandemii vyšli jako šestá nejméně zadlužená země EU. No a samozřejmě ty média, které vám tak fandí, teďka zase byl velký hit, že jsme měli jako zrychlení zadlužování. No a proč? Vždyť kolegyně Schillerová nakoupila dluhopisy ještě za dobrých podmínek. Předkoupila. Já když jsem byl ministr financí, tak jsem nakupoval dluhopisy za mínus, takže jsem si půjčil a ještě jsem dostal peníze. Viděl jsem jednou v roku 12 miliard. Ano, takže samozřejmě je to lež, že my jsme tady zadlužovali. Ne, jsme šestá nejméně zadlužená země. A co jsme měli dělat? Viděli jste debatu Macron-Le Pen, jak křičela, že kolik dal peněz, kolik to bylo, 600 miliard euro? Dal třikrát víc na Francouze, než my jsme dali na jedného českého občana. Třikrát víc. Ano, a udržel. A my jsme udrželi, že jsme byli stále nejméně, máme nejmenší nezaměstnanost. Jo? Takže jsme vyšli z toho skvěle. A samozřejmě vy nás tady poučujete o veřejných financích, hospodaření, no to je fakt jako směšné. Takže jako správná pravicová vláda plánujete dodatečně zdanit tři sektory. Banky, ne? To chtěli socani, tak nevím, ale to je asi ten polistopadový kartel, energetické firmy, rafinérie. Ano, tak fajn. Tak vy jste slibovali, že nebudou nové daně, my jsme daně snižovali. Prostě zrušili to EET, které přineslo do pokladny 13 miliard ročně. Já jsem byl hluboké, to je jádro, tam je totální odesak, ale skvělý majitel restaurace a skvěle jsme se tam najedli. A on říká, jo, já mám rád EET. Jo? Kolik platí daně v restauracích dneska, vážení hospodský, kolik platíte? 10% za točené pivo, díky Babišovi. A za nealko 10. A 10 za stravu, za jídlo. Měli jste 21. To jsme zdědili. A proto jsme udělali EET. No a vy to rušíte, protože zkrátka pan Stanjura nechce peníze. Nechce. Proč by chtěl? Nevím. No a potom tady máme vnitro. Takže já myslím, že to, co se děje, tak je neuvěřitelné. Protože to není o panu Mlejnkovi. A mě fascinuje, když teda pan ministr vnitra ještě včera večer řekl, že vlastně to bylo dobrý ten Mlejnek. A to je zajímavé, že ten Seznam zprávy tady má přístup nějakým odposlechům a ten pan Mlejnek tam měl pletichy v nějakém biznise, pletichy. Takže on byl normální korupčník. On byl 10 let ve firmě Techniserv.
a dělal biznis s celou tou partou. A vy jste nám říkali, že je skvělej, že mu tam napsali nějaký papír na nějaké čestné prohlášení a teďka se dozvídáme, že je korupčník. Pane premiére, prosím vás, vy máte pod sebou bisku. Vy máte pod sebou bisku a vy přece jste to musel číst, kdo je to Mlejnek. To není možné, že byste to nečet. A vy jste to norm... A já chápu, že bez pana Rakušana nemáte vládu. On má 34 poslanců, ne, podvedl Piráty, nechal se vykroužkovat, takže Piráti mají 4, on má 34, no a bez STAN nemáte vládu. Ale přece jenom je to skandální, to není normální tohle. Rozvědka? Ano, já jsem dneska četl na Twitteru, že zakladatel TOP 09, symbol korupce, psal o šéfovi rozvědky, který byl 2014-20. Ano, byl to renomovaný člověk a nikdo o něm ani nevěděl. Nikdo ani jako nevěděl. Potom přišel pan Chovanec, jo, a pokud paní ministryně Černochová mluvila v televizi o tom, co se tam dálo, tak věřte mi, že já jsem byl ten, který řval, že jak je možné, že rozvědka se zneužívala, že tam někdo údajně ukradl 300 milionů. Ano, a asi, ale určitě byli stíháni, takže vy jste to musel vědět, pane premiére, a ta rozvědka je úplně zprofanovaná, takže to není problém pana Mlejnka, ten už je pryč. A taky asi vám nikdo nevěří, že to udělal sám od sebe. Ne? Takže je to váš průšvih, je to Rakušanův průšvih. Ano? A on dneska bude útočit. On dneska bude mluvit o nějakých strukturách. No samozřejmě ten antibabišovský líný novinář, který kdysi pracoval v nějakém vydavatelství a teďka píše samé nesmysly, takže dneska pan Rakušan tady bude vykládat, jaké my máme jako vliv policii. No tak si pojďme říct, jaký máme teda vliv. My jsme byli první, který zavedli výběrové řízení. GIBS. Víte, kolik se přihlásilo do výběrového řízení? To nebyl handel, jak dělal Sobotka s Chovancem, nebo jak si Langer nadiktoval. 12 lidí se přihlásilo na GIBS. A víte, kdo je ten šéf toho GIBSu? Já jsem ho v životě neviděl, jak on to vybrala komise. Teda předtím, než ho vybrali, samozřejmě jsem ho viděl. No to je člověk, který údajně jako státní zástupce měl na starosti Dalíka. Ale dřív, než doletěla údajně helikoptéra z Ostravy do Prahy, no tak ho Topolánková mafie vyměnila. To je on asi údajně. Ale novináři to určitě budou psát, že jestli je to pravda nebo není. Jako 12 lidí. No a pojďme na NÚKIB. Je tady paní ministrině? Není. Paní ministrině Černochová tu není. Tak víte, kdo vybíral šéfa NÚKIBu? Paní Černochová tam seděla. Patrik Zandl za Piráty. Pan Nováček, pan Šimandl. Dosazený. A to je rozhodnutí. Rozvědka, tam není výběrové řízení. Ano, dal ho tam Hamáček. Ano. A já myslím, že pan Šimandl neměl žádné problémy. Byl tam pan Koudelka, šéf bisky. Pan Dzurilla. No, 9 lidí se přihlásilo. No a koho vybrali? Pána Řehku. To je Babišův produkt, ne? Když tam je. A paní ministrině obrany z něho udělala náčelníka generálního štábu. Jak to, že není z Agrofertu? A proč všechny dali pryč, co dělali s Babišem? A co tam ještě dělá Koudelka, Beroun a Dzurilla, nevím kdo všechno. Vždyť je to nesmysl. Přestaňte už hát o tom, že my máme nějaké struktury. Žádné nemáme. Vy máte struktury. Proto já stojím před soudem. Váš polistopadový kartel. Vy jste mě nechali stíhat na objednávku. Takže nech už mlčí ten novinář, který lže a vymýšlí si stále nějaké struktury. No a prosím vás, policajní prezident Švejdar byl vybrán na základě procesu podle zákona o bezpečnostních sborech. Takže znovu zákonným způsobem. No a prosím vás, policejní prezident je pan Vondrášek. A kdo je pan Vondrášek? No nový policejní prezident. A co dělal pan Vondrášek? No byl zástupce pana Švejdara. Takže co? Takže co to je za řeč? Kde? Koho já jsem dosazoval? Kde? Paní Schillerová pracovala na finanční správě.
Nikoho nikdy. My jsme nikdy neměli vaše struktury. A když jsme poprvé dělali vládu, no tak přišel Sobotka a Bělobrádek a říkali, no my chceme mít žádné náměstky. My nemáme hordu spolupracovníků, které budeme někde dosazovat. Ne, vy stále říkáte. Takže dneska pan Rakušan bude říkat, ten Babiš, co všechno má, je to všechno sprostá lež. Nikdy jsme nikoho nikam nedosazovali, nemáme žádné struktury. No a kdybych měl nějaké struktury, tak bych určitě neměl 12.9. soud. Neměl. 15 let vymyšlená kauza na objednávku polistopadového kartelu. Tak já jsem zvědav, ne, že co na to bude říkat pan Rakušan. No, takže to máme tohle vnitro. No a samozřejmě ten stan, to je jako nevěřitelné. Jako pan Redl si zkrátka založil to hnutí. Ne? Nebudem se vracet, to určitě řeknou kolegové, co tahle skorumpovaná loupežnická parta vlastně dělá. Ne? A já nechápu, jak pan premiér může vůbec mít tohle hnutí ve vládě. Organizovaný zločin. Vždyť už, já už nevím, když už to ty novináři mají, a píšou o tom, tak vy to musíte číst, pane premiére. Jo? 10 let dělal manažera Techniservu. Ano. 3 kolegové byli odsouzeni za korupci, z toho jeden byl bývalý poslanec ODS. Jo? Takže to je jen špička ledovce afér ze STANu. Jo? Já myslím, že nemusím dlouze připomínat černé financování STAN z daňových rájů, miliony výpalného pro pana Polčáka. Ne? My jsme nás lobovali všichni, ne? Všichni říkali, musíme pomoct tým obcím Vrbětice, ne? Hlavně Vondráček, ne? Kde je Vondráček, ne? Ze Zlínského kraje loboval, všichni lobovali. Ano, ty obce si to zasloužili. Nakonec jsem ukecal Schillerova, našli jsme ti peníze. No a pan Polčák to vykešoval. No neuvěřitelné. To je borec. A ještě sedí v Evropském parlamentu, jo? Ne, ne, neuvěřitelný, jo? Pan Farský stipendista, ten se připravuje na jako kariéru. Jo, takže to jsou strašné kauzy. No a samozřejmě tunelování dopravního podniku. Tak pan Hlubuček je venku, nesvéprávný kmotr Rakušanova hnutí Redl. No a Redl co dělal? Specialista na 100 milionové daňové podvody. Jo, dozvíváme se, že byl šedou eminenci, celé to řídil, no a pan Rakušan říkal, padni komu padni, ne? Tak Gazdík musel pryč, chudák šéf pošty, tam mu někdo přivedl toho Redla, ani nevěděl, kde to je, šel taky pryč. No a potom se něco stalo a pan Mlejnek, který kdysi údajně byl i nějak spolupracoval s panem Vystrčilem někde, kde to je, v Telči, no tak to je neuvěřitelný, jako to je, ten má větší vliv než ten právník, ten kmotr, který řídí to ministerstvo průmyslu a dosadil nějakou tu strukturu marketingo-mediální, která pracovala s Chovancem. No, takže pan Redl se scházel s Mlenkem 10 let, no a nás by zajímalo, jak teda měl tu prověrku na přísně, teda na to tajné, nebo jak ho prověřovali, když Redl ho přezdíval plukovník, jo, udělal z manželky bílého koně, prodej rušiček od poslechu, vokál odsouzený a tak dále, tak já nevím, jako, tak já si myslím, že pan premiér by měl skutečně pana Rakušana přemístit na jiný rezort, ne, on je profesí učitel, takže by, teďka tam máte nějakého ministra, který říká, že Plaga je lepší než on, to je jako neuvěřitelné, co, kde to berete ty ministry, a ještě v Plzni tam něco manipuloval, nějaký posudek, no to je peklo tohle, to ještě to řekne, no. No, ministra zemědělství a radši ani nebudu komentovat, ale byl jsem na Zemi živitelka, koukal jsem se na něj a jo, on mlčí, on nemluví vůbec. On nemluvil ani na zeměživitelka, ani na vývoz, on stále mlčí. Ale říká, že potraviny budou levnější, občané, těšte se. Tak, nevím, to bylo. To neberte vážně, prosím vás. Takže já nechápu, proč premiér se tak bije za pana Rakušana. Jo, a já jsem, pane premiére, přesvědčen, že hnutí STAN, i kdyby nebylo ve vládě, protože Síkela to je peklo, Rakušan je peklo, tak uděláte nějakou smlouvu, dáte jim nějaké koryta, například dozorčí radu v ČEZu, možná, nevím, a budete v pohodě. Já nechápu, že nevidíte, že vás to poškozuje. Jo? Takže je to neuvěřitelný, ale neznámých důvodů vy držíte tak. A teďka přišli Piráti,
ne, kterých STAN vlastně podvedl kroužkováním a řekli teda, že ten Mlejnek je blbě, no tak fajn. Takže nevím, proč pan Mlejnek rezignoval. Rezignovat má pan Rakušan. Pan Mlejnek možná, nevím, 1.9. se mělo něco stát, nebo ten odposlech toho Seznamu, jo, a šel pryč. No takže, prosím vás, dále ty důchody, o tom jsem mluvil, ano, pan Jurečka, jak se chlubí, jak všechno přidává a tak dále. My jsme říkali, že byste měli přidat seniorům plošně. Ano, já jsem včera potkal někoho, který má důchod 30 tisíc. A já jsem začínal na důchodě 19 tisíc, jo, a ty všichni, kteří tady řvou, že mám malý důchod, že jsem neplatil odvody, tak upozorňuji, že jsem se stal daňovým poplatníkem v Čechách v roce 1996. Takže předtím jsem 18 let pracoval v slovenské firmě, jo. A takže, jako, abyste byli v klidu. Takže mě navýšili důchod 3 tisíce. No a ten advokát, teďka to už je další, bude mít 5,2% krát 30, to má 1500, ale ještě, já to mám opakovaně, takže já len říkám, že naše hnutí navrhovalo dát všem důchodcům jednorázově navíc na tu inflaci 6 tisíc, protože ti, kteří mají důchody 10 tisíc nebo 14 tisíc, v porovnání s těmi, kteří mají 30-40 tisíc, tak samozřejmě mají stejné náklady. Mají stejné náklady. A jak oni k tomu přijdou? Proč? Teďka jste jim měli pomoci. Ano, léky jsou drahší, jídlo je drahší, vzali jste jim tu slevu na jízdné. To je něco tak trapného, to je tak něco neuvěřitelného. 1,8 miliardy korun, 0,1% výdajů rozpočtu jste vzali seniorům a mladým. A proč? No protože to chtěl Babiš. No tak jim to vemem. Ne, neuvěřitelný. Že se nestydíte, fakt to je jako... Takže ta vaše strategie je jaká? Jo, tak vaše strategie je buď prodávat naši práci, ne, pan Jurečka, jak mi píše ten dopis, že mi děkuji za moji práci a že taky něco zažil, no, tak má na to věk. Určitě ten důchodce, který má 80, tak ten jako si to probere, no a od příštího roku je 500 korun všem ženám za každé vychované dítě. To prosadilo hnutí ANO a ČSSD. Takže já jsem v šoku, jak pan Jurečka vlastně teda dělá PR a ještě spotřeboval papír a vlastně zpronevěří peníze daně poplatníku. Tam neměla být ten váš dopis, já nejsem zvědavý na váš dopis. Tam měla být jedna oznámení České správy sociálního zabezpečení, že mi zvyšujete důchod o 5,2%. A já vám říkám, že byste měli teďka zvyšovat všem stejně. O mě nejde. Jo. Takže to byste měli udělat. Ne? 5 000 korun pro děti, fraška. Jo. Takže ještě navíc, kdybyste si udělal pořádek na těch úřad práce, protože oni ani nevědí pořádně si vyložit ten zákon a někteří přijdou pro tu dávku a na druhé straně, nebo když dostanou z nadace Agrofertu peníze, tak jim berete na dávkách. Proč jim to berete? Nechtějí jim ty peníze. Jo? A nebo někdo dostane další pomoc, tak mu vemete tu, co jste mu dali předtím. Tak by bylo dobré, abyste s tím konečně něco udělali. No, zdravotnictví, tak to je jako, to nebudu tady jako, já myslím, že jsem měl tady jako projev. Jo, přehlasovali jste nás, ano, pan prezident dal na to veto, je to neuvěřitelné, že pan ministr říká, no tak když nemocnice nebudou mít na elektřinu, tak vlastně bude rezignovat. No, tak já nevím, tak pan ministr údajně měl 3 porady od 17. prosince, z toho jednu před... Měl byste to řídit. Já chápu, že nevíte, co je to slovo řídit, ale každý měsíc tam máte 16 fakultních nemocnic, 3 vojenské. A proč teda jste nezařídili nějakou dodávku elektřiny? Vždyť máte ČES, však to máte tam všechno propojené. Ne? Tak to je jako neuvěřitelné, že pokud by to nastalo, tak to by byl skutečně skandál. A pan ministr se vymlouvá na jiné ministry, takže nevím, kdo to bude řešit. No a potom tady máme dopravu. Tak to mě strašně pobavilo, když pan premiér navštívil ministerstvo dopravy a zjistil, že je ve výstavbě 240 kilometrů. Ano, pane premiére, ano, to je naše dílo.
My když jsme začínali v roce 2014, tak nebyl zákon na výkup pozemku, nebyl zákon o liniových stavbách, všechno bylo zastavené. A potom, co dělali kšefty ty vaše dvě opostrany, ano, tak přišel Bárta 2010 a chtěl taky údajně, no tak všechno skončilo. Ano, tak jsme začínali o ničem. Pamatujete na tu farmářku kolem Hradce Králové? 20 let s ní jednali, 20 let. Ano, my jsme s tím pohli. My jsme s tím pohli a my jsme měli v plánu 300 kilometrů. Ano, že příští rok otevřete 25, fajn, tak a 40. No ano, D1 je naše dílo. Ale já jsem vždycky mluvil objektivně, protože první dva úseky rekonstrukce D1 byly za Stanjury. Vy to nikdy neřeknete, že co bylo za nás. Nikdy to neřeknete. Já to říkám, ale my jsme to dodělali, ano, a Havlíček udělal první PPP projekt. Takže já doufám, vy se s námi samozřejmě nebavíte o ničem. Vy jste nás zavolal dvakrát, jednou, vždycky to byla Ukrajina, no a kdybyste se s námi bavili, tak bychom vám možná řekli naše představy, nebo nevím, chtěli jsme dělat PPP projekt Hradec Olomouc, nebo Praha Tábor, a tak dále, takže vy jste otevřeli v roce 2011 a 2014, jste začali stavět 800 metrů. 800 metrů, ne kilometrů, metrů, ano. Takže my jsme bojovali za ty obchvaty. A Frýdek Místek, a Třinec, a další. A teďka nemluvím o tom, že nevím, který lumen vymyslel dálnici na Vídeň kolem Mikulova. Normální člověk by jel z Brna do Bratislavy, vidím Břeclav, odbočím doprava a jsem ve Vídni pár kilometrů a doleva mám Varšavu. Selský rozum. Ale víte proč? No protože tam vaši kámoši měli ty pozemky. A stejně to bylo v Benešově. Proto nemáme dálnici do Tábora, protože takhle jste to dělali. Kšefty, kšefty, kšefty. A ty nádraží, pane premiére, ty teplice, vy jste mě kritizoval, teďka jsem zjistil, že možná to bude. Ano. A já jsem vždycky chtěl, aby naše vláda, nebo vláda, kde jsem já, aby jsme něco i lidem ukázali, nejenom nějaké řečičky. Jo, takže dobře víte, že je to naše dílo a my vám držíme palce, hlavně, aby vám ten Stanjura nevzal ty peníze, ale peněz je dost, takže snad to nenastane. A my se budeme dívat na ten nový rozpočet a budeme studovat, jak to vlastně celé je. No, školský věda, tak nevím, paní Langšádlová, já jsem si oddychl, že jsem ji viděl v televize minule, my jsme mysleli, že je nezvěstná, takže chtěli vyhlásit celostátní pátrání po ní, ale já ji mám rád, ona je celkem fajn. I paní Hubáčková, aspoň vědí, co je, na co mají a nemají, takže věda a výzkum, ano, tam můžeme taky ukázat, co jsme udělali. No, o panu Balašovi jsem už mluvil, no, škoda, ten Plaga měl smůlu, že byl náš ministr, no, tak, ale když ten Balaš sám říká, že je horší než on, no, tak, no, a pan nový ministr přišel s tím, že by to vyučování začalo až na 9. hodinu, no, tak jak pan Válek začal, že vlastně čekat u doktora 6 hodin je normálka, tak to byl taky jakože takový první slogan, jak začal, tak tady pan ministr říká, že tak děti možná budou mít radost. No otázka, co budou říkat rodiče, ale to nevím. Tak ale snad to nenastane. No takže k tým rezortům, prosím vás, životní prostředí, úplná katastrofa, ten Turov se vám fakt nepovedl, pane premiére, vy jste dosadil na ministerstvo absolutně nekompetentní paní Hubáčkovou, neumí to tam prosazovat, nemluví anglicky, je to peklo samozřejmě, kultura, no já jsem zvědav, co tam budete dělat. My jsme zrekonstruovali Národní muzeum za 3,6 miliardy, my jsme opravili státní operu, my jsme začali Císařské lázni a věznici v Uherském Hradišti, kde byl pan premiér. A co ta nová scéna, pane ministře? Tak já jsem zvědav, jestli budete pokračovat. Máme invalidovnu, máme fantastické kulturní památky, tak, ale nic se neděje. Víte, váš problém je, pane premiére, v tom, že když já jsem byl premiér, tak já jsem vždycky se všema ministři bojoval proti Schillerové. A my jsme se spojili a chodili jsme za Schillerovou a říkali, toto potřebujem a vy na to musíte najít prachy. Jo? A ona je našla. A udělali jsme plno dobrých věcí. A jak je to u vás? No vaši vládu řídí Stanjura a ten říká, nemám peníze. No a ostatní ministři tam sedí a bojí se něco říct. No to je neuvěřitelné. Prosím vás, tak pomožte ten ministr. Pokud chtějí pro naši zemi něco udělat, tak jim pomožte a nech ten Stanjura konečně jim dá ty prachy.
Topí se v penězích, má dost peněz, nech nelže, že nemá. Má jich dost. 2000 miliard v Evropě. No, takže o cenzuře na úřadě vlády s panem Klímou, to jsem mluvil. Digitalizace, no tak pan Bartoš, to je zajímavé, že toho Dzurillu tam nechali, to je zajímavé, ne? Jako, no, protože to je ta faleš, to je to, říkají, jo, Babiš tam má lidi, ne, Dzurilla je úředník a skvělý úředník, ano. Tak to je dobře, protože bez něho byste byli vyřízeni. Dali byste si taky inzerát. Jak jste si dal inzerát na to, jak stavět byty? No, tak inzerát. Hlaste se lidi, pan Bartoš neví, jak má stavět lidi. Nevím, kolik tam máte v tom programu prohlášení bytu, že postavíte 20 tisíc, nebo kolik, už to nepamatuju. No, a máte tam peníze, místní rozvoj. Vyčerpali jste nulu na místní rozvoj. Nulu, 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 jo? Ne? Zabili jste stavební zákon, který by vlastně zatočil s korupcí a rozpohyboval výstavbu. Takže na novou legislativu si tak kvůli naprosto neschopnému ministru Bartošovi, jeho jedinou starostí je samozřejmě, aby tam byl v té funkci. Jo? Ano, tady to mám. Předvolební slib postavit 40 000 bytů. Ročně dokonce. Ročně, fakt jo. No to je peklo. Ročně 40 000, jo. Takže no, zemědělství, samozřejmě posedlost Babišem. Všechno, kde je Babiš, potřeba zabít, zničit, zadupat. No, tak já nevím, máte ten program anti-Babiš, ale když Babiš nebude, tak nevím, co budete jako řešit. Já chodím na tu země živitelku 40 let. A ten pan ministr, on údajně nikde nemluví. Už byl na výboru, že neřekl nic. Na obědě na země živitel taky neřekl nic. Jako, tak nevím, jako vy jste to zničili, to zemědělství. Vy jste dovolili prodávat půdu cizincům. Vy tady jste dovezli největší koncentraci řetězců. A samozřejmě ty lži o tom, kdo určuje ceny potravin? Kdo určuje ceny potravin? No přece řetězce, ale ty vaše struktury říkají, že Babiš, no tak za kolik prodávají rohlík ty pekárny? Za korunu pade. A kolik stojí? 2 pade, v Orlové stojí 3. Kolik je to procent? Kdo si bere 280 miliard tady ze všeho, co vy jste tady rozprodali do zahraničí? Kdo? Ne? Tak nelžete, nelžete. A můžeme se modlit, aby nepřišel nějaký covid na obilí. Ne? ODS po revoluci řekla, všechno se doveze. Tak dneska dovážíme 60% vepřového, už nejsme bramborská velmoc, české ovoce a zelení na minimum, jo, vyvážíme mléko, dovážíme máslo, ano. Tak to je. Všechno jste zdecimovali. No, a pan premiér samozřejmě má velice rád pana polského premiéra, však to je v pořádku, tak já nechápu, proč teda se nenaučil od něho, protože pan polský premiér se stará, znížit DPH na základní potraviny a zastropovat to, ne, že to zkásnou ty řetězce. Já jsem zvědav, jak ty potravináři teda budou fungovat, když majitel Madety na země živitelka ohlásil, že v lednu nebude mít na elektřinu. Tak já nevím, kolik bude stát to máslo. Jo, ale vy ne, vy jenom proti tomu Babišovi. Podpora biopaliv, ne? Jste zrušili, fajn. No tak bude víc ropy od Putina, ne? To jste chtěli? Já myslím, že ne. No a potom tu máme sport, tak to je fakt neuvěřitelné. Já jsem rád, že teda pan premiér přijímá sportovce, ale pane premiére, 2013 byl rozpočet na sport 3,6 miliardy. A já jsem to dotáhl na 11,5 minulý rok. My jsme založili sportovní agenturu. My jsme rozdělovali peníze do sportu transparentně. Ne na baru v Interkontinentalu, jak váš náměstek, nebo v bytě, jak to dělali socani. My jsme to dělali transparentně. A teďka vy přicházíte s tím, že vlastně příští rok bude jenom 3 miliardy? A ty kluby, však nebudou mít ani peníze na elektřinu. Jak budou děti chodit na trénink, na hokej? Ne, však chceme sportovat, ne? Tady bude mistrovství Evropy v basketbale. Ano, to naše vláda dala 3 miliony euro poplatek. Naše vláda sem dotáhla nejlepší tenistky světa. Ano, my jsme sport podporovali. Tak já nechápu, proč nechcete podporovat ten sport. 3 miliardy, no to je jako fakt neuvěřitelné. Takže já jsem chtěl ještě k tomu plynu, pane premiére. Já skutečně nechápu, já nevím, kdo vám píše ty projevy. Jo, vy jste začal
na tiskovce. První vaše věta. Slovensko minulý týden zprovoznilo plynovod z Polska. Zbavilo se jednostranné závislosti na ruském plynu. Stavbu zahájili před 4 lety. Tedy v době, kdy naše vláda rozhodla, že mi takový plynovod prostě nepotřebuje. A to je lež, pane premiére. Proč lžete, když to není pravda? Vždyť tomu jsou články. Plynovod Stork zřejmě končí. Poláci z akce vycouvali. Vycouvali. Nechtěli to. Byly tam peníze. Sobotka jednal s premiérkou. Ano, ale víte, jaký je rozdíl mezi Českou republikou a Slovenskem? Že v České republice, kvůli vaší straně, kvůli ODS, ČSSD, vy jste v rámci kuponky a privatisty všechno rozprodali. Rafinérie jsou polské a plyn měl kdo? RWE, Net4Gas, velké trubky, no to je globální firma. A Innogy, komu patří Innogy? No maďarské firmy, maďarskému státu. Takže vy nás obvinujete z toho, že my jsme něco udělali, my jsme nic neprivatizovali. Jo, takže kdo tady měl zájem, aby v Čechách nebyly přípojky plynovodu? Tady máte, pane premiére, mapu. Tady. Toto je ten plynovod, co otevřeli Slováci. No? A tohle je plynovod, který vede z Ukrajiny do České republiky. Ten plynovod, půlka vlastní slovenská vláda a půlka je reprezentovaná nejskorumpovanějším premiérem v historii této země, Topolánkem, největší lobista za ruský plyn. A logicky Topolánek nechtěl, aby z Polska něco teklo. Nechtěl Baci přípojku na Rakousko. No proč? Protože by přišli o ty poplatky. Takže taká je pravda. Neříkejte už, prosím vás, že my jsme tady něco udělali špatně. Tady je to černé na bílém. A Net4Gas je soukromá firma. Soukromá firma. Takže vy jste všechno zprivatizovali. Tady už je jenom ČEZ, kde 30% akcionářů vlastně má jiné zájmy než stát. A vy stále mluvíte o tom, že my jsme udělali nějakou závislost. Žádnou jsme neudělali. Závislosti udělali vy. Vy jste všechno prodali do ciziny. Rafinérie, ano, jsou pryč. Čerpačky, všechno je pryč. 280 miliard. Voda většinou francouzská, cementárny francouzské. Všechno. To je důsledek. Kuponky, která všechno zničila a potom přišli socani a ty to prodali. Ano, tehda asi cena za Transgas se zdala být dobrá. Dneska samozřejmě víme, že to bylo špatně a že si to stát měl. Takže není pravda, že my jsme to nechtěli. My jsme to chtěli. Poláci z toho vycovali. Měli na to peníze z Evropské komise a ta byla proti. A tady je jasné, že si udělali tuhle propojku. Takže já bych byl strašně rád, pane premiére, abyste neříkal nepravdy, protože to skutečně tak není. A dá se to zdokladovat a doložit všechno. Jo, takže já bych tady mohl číst ještě hodinu, jak plníte programové prohlášení vlády. Víte, za mě to bylo tak, že všichni ministři dostali za úkol předložit nějaké plnění. Tak já nevím, kdy to uděláte, ale už jste tam dost dlouho, abyste to mohli udělat. No. Takže závěrem, vážené poslankyně, vážení poslanci, si to můžeme shrnout. Máme tu vládu, která je bezradná a neschopná, jako její slabý premiér. Vládu založenou na organizovaném zločinu, vládu, která lidem vytrvale lže, vládu, která neplní své sliby, vládu, které se stát a ekonomika rozpadá pod rukama, vládu, která se lidem vysmívá, vládu, která řeší všechno možné, jen ne problémy vlastní země a vlastních občanů. Vládu, jejíž jediným zájmem je vládnout a i kdyby měla zruinovat vlastní zemi. Je dobře, že naši občané dnes budou moci pozorovat pana premiéra Fialu a Rakušana, další politiky pětikoalice, kteří jako samozvaní demokratie rádi mluví o hodnotách, politické kultuře, Václavovi Havlovi, budou zvedat ruce pro svou vládu postavenou na organizovaném zločinu, korupci, neschopnosti a pokrytectví. I kdyby dnešní hlasování ustáli, tak svůj konec oddálíte jenom o pár měsíců. Očích lidí jste totiž už na dobro ztratili jakoukoliv legitimitu a morální právo vládnout.
Jste vláda, která vyhlásila válku vlastním občanům, proto si zasloužíte jediné, a to skončit. Z toho důvodu bude dnes hnutí ANO hlasovat pro vyslovení nedůvěry vládě. Děkuji za pozornost.